nejste v tom sami. Pořádek dělá přátelé. Marius Pedersen, sponzor pořadu. Krásný den, vítejte u vašeho, doufám, oblíbeného pořadu Tipy, triky, trendy v novém roce. A protože se blíží plesová sezóna, připravili jsme něco pro ženy, aby vypadaly co nejlépe. Nacházíme se v masážním salonu u Leničky. Leničko, ahoj. Ahoj, Hani. Co jsi pro nás, prosím tě, připravila? Tak já jsem si pro vás připravila masáž DTM. Je to teda drenážní tkáňová masáž, která působí do hloubky. Je to teda jak relaxační masáž, tak působí na protažení svalstva a hlavně teda na odvodnění. Jestli jsem to teda správně pochopila, je to určeno pouze opravdu ženám? Ano, pouze ženám, protože ženy trpí nejvíce celou týdou. Ta samotná masáž se týká jakých částí těla? Tak začínáme vlastně, že masírujeme chodidla, nárty, potom přední a zadní část dolních končetin a záda. Můžeme si teda říct něco k samotné masáži, jak probíhá? Tak masáž se provádí dvěma prsty, přidává se jenom pár kapek relaxačního oleje, jinak se provádí na sucho. Jak vůbec ta masáž dlouho trvá? Tak masáž trvá 40 minut. Než vlastně na tu masáž přijdu, musím se nějak prostě připravit? Určitě nejdůležitější je pitný režim. To znamená, že bych měla hodně pít už než na masáž jdu. A jak je to po masáži? Musím nějak odpočívat, relaxovat, vydržet, nechat něco působit? Ne, nemusíš, prakticky po skončení masáže můžeš i hned odejít. Dá se mluvit třeba o tom, že je vhodná třeba pro ženy určitého věku? Ptám se na to, jestli můžou absolvovat i starší ženy, nebo jak to je? Absolvovat masáž můžou veškeré ženy, záleží na tom, kdo se více zavodňuje. Spíše je to u starších žen. Takže to znamená, že starší ženy se třeba víc zavodňují, je to třeba nějak odpozorováno? Určitě, protože ten metabolismus už tak nepracuje, že jo, a lymfatický systém taky ne. Co třeba napomáhá tak velkému zavodňování, třeba proč se to u některých žen děje víc, dá se to trošičku specifikovat? Tak tam jde vlastně o to, jak každá ta žena má ten lymfatický systém. Můžeme třeba porovnat tuhle tu masáž se strojovou masáží? Dá se třeba upřednostnit, jaké má výhody? Určitě je to hodně podobný, ale tou rukou vlastně nahmatáte více těch bodů. Vím, že třeba určitá masáž třeba někdy i bolí. Dá se říct, že by třeba i tahle masáž mohla bolet? Tak drenážní masáž nebolí, ale spíše vlastně, jak je to na sucho, tak dře. Ale bolest to není. Není teda bolestivá. A co když se třeba, dá se třeba při té masáži přijít na nějaký problém, který třeba žena má, že třeba vlastně zmačkají nějaké ty body, nerozumím tomu úplně. Dá se třeba přijít na ten problém a pak ženu na to upozornit a třeba potom může žena svůj problém vyřešit? Určitě dá, protože tam, kde se zavodňují, tak tam vlastně těma prstama já to cítím a hlavně ta žena cítí takovou tu mírnou bolest. Mírnou bolest. A to znamená, že tam, kde třeba jako to místo bolestivější, je tam třeba potřeba sáhnout vícekrát, tam se laicky, ale je to tak? Ne, určitě ne. Ty tahy se dělají vždycky dvakrát. Jak často bych ji třeba měla absolvovat, aby opravdu to odvodnění bylo úplně na jedničku? Tak já bych doporučila jednou až dvakrát týdně. A potom, když jednou až dvakrát týdně v nějakém intervalu vydržet? Tak určitě. Já doporučuji teda minimálně 5 těch masáží. A je to právě, záleží na tom, jak je kdo zavodněný. A potom na to udržování se bavíme o jakém intervalu? Tak to stačí přijít jednou za 14 dní, hlavně právě dodržovat ten pitný režim, to je to nejdůležitější. Doufám, že není nějak cenově nebo finančně náročná masáž. Určitě ne, masáž je dostupná všem. Musíme se taky pobavit o tom, pro koho vhodná masáž vůbec není. Tak masáž bych nedoporučila hlavně těhotným, pak tomu, kdo má zánět v těle a kdo má závažné onemocnění srdíčka. Zánět v těle, co si pod tím pojmem představit? Tak třeba když někdo bere léky jako antibiotika, když má někdo chřipku, anebo teda zánět žil. Dobře, budeme se bavit o tom, začnu proces vlastně odvodňovací, řekněme to tak, a najednou onemocním. Co potom? Můžu pokračovat, anebo jak to udělat? Určitě můžeme pokračovat, ale zase bych dala třeba těch 5 procedur za sebou, protože opravdu ten interval za sebou je hodně důležitý. Samozřejmě mi to nedá, musím se zeptat, budu na sobě pozorovat nějaké změny třeba po první masáži? Tak po první masáži určitě ne. Je určitě nutné těch 5 kur absolvovat a pak bude ta kůže jemnější a nebude vidět ta celulitída. To znamená, že se mi třeba zmenší i objem? Určitě.
ztráta na objemu. Slyšeli jsme to, že ne všechny o sebe musíme pečovat, protože všechny chceme být krásné. Naší kamerou jsme se pomalu přesunuli na místo, kam o sebe chodí ženy pečovat. A já už poprosím Káťu, aby nám představila, o co vůbec půjde. Ahoj, Hani, zdravím vaše diváky a ráda bych vám představila nasávací kryolipolýzu, zdravou cestu k trvalé redukci podkožního tuku. Když se zeptám, kryolipolýza samotozní o sobě docela dost divoce, co si pod tímto pojmem mají ženy představit? Takže kryolipolýza je nová ověřená technologie určená k neinvazivnímu odbourávání podkožního tuku a je vlastně jedinou metodou, která prokazatelně ničí tukové buňky a jako jediná proto snese srovnání s klasickou liposukcí. Můžeš teda ženám vysvětlit, jak samotná kryolipolýza tedy probíhá? Takže můžeme to nazvat tím, že díky principu řízeného zmrazení podkožní tukové tkáně v určených problematických partiích, jakými jsou například břicho, boky, vnější a vnitřní stehna, kryolipo dokáže krystalizovat obsah tukových buněk a způsobit jejich rozpad. Dá se říct teda, že vlastně odumřelé tukové buňky jsou pak odplanovány z těla přirozenými metabolickými pochody a lymfatickým systémem. Jaký je teda vůbec samotný průběh terapie? V první řadě klientovi určíme počet nasátí a problémové partie, kde musí být, zdůrazňuji, minimálně 2 cm tuku. Ideálně jde v jeden den po sobě ošetřit jednu plochu nebo dvě plochy na větším bříšku, to znamená 2 nasátí a toto můžeme následně opakovat až za 2 měsíce. Jak dlouho vůbec samotná terapie trvá a co třeba při ní klientka cítí vůbec? Tak procedura trvá 60 minut a začínáme s přiložením takzvané gelové membrány na určenou plochu k nasátí. Následně vlastně přiložíme speciální aplikátor na tuto membránu a pod tlakem nasajeme kožní řasu. Prvních 5 minut probíhá termoterapie, klientka nebo klient cítí teplo, kdy se tuk vlastně v té oblasti zahřívá. A následně nám postupně teplota klesá až tedy na určenou hodnotu. Zpravidla používáme hodnoty kolem minus 2 až maximálně minus 3 stupně, abychom dosáhli tohoto výsledku. Je uváděno, že se může jít až do minus 10, ale my opravdu zůstáváme na těch minus 3, minus 4 stupních. Jsme umražení. Jak dlouho mrazíme a co potom? Tuto plochu zmrazíme celých 55 minut, kdy vlastně dochází k ochlazení a krystalizaci tukové oblasti a spouští se proces, při kterém tukové buňky obdrží signál a způsobí vlastně to jejich odumření. A přirozená obranná schopnost těla následně tyto odumřelé buňky vlastně vyloučí z organismu. To znamená, že je vyloučuje jak dlouhou dobu? Následně po této terapii minimálně 2 měsíce dochází k vylučování a je to takzvaný řízený proces odumírání tukových buněk a je to postupně. To zajišťuje maximální bezpečnost liposukce s mražením a nezvyšuje hladinu cholesterolu či triglyceridů v těle. Poté, co tyto tukové buňky jsou odstraněny, tak vlastně tuková vrstva se nám remodeluje a zmenšuje, protože ty zbylé tukové buňky, které nám tam zůstaly, mají tak, jako řečeno laicky, přirozenou snahu se zhlukovat opět na to místo, kde byly původně, ale jsou tam vlastně natěsno. Vytlačují tak prázdná místa po těch odumřelých buňkách a zmenšují tím tukovou vrstvu. Řekněme to, že nám laicky, co se tam děje? No tak řečeno jasnou řečí, tělo nám významně hubne. S ohledem na rozsáhlý záběr tukové tkáně, již při jedné aplikaci dochází k minimálnímu úbytku 25% tukových buněk. Co od toho lze očekávat, pokud vlastně tedy bych chtěla přijít opakovaně? Lze očekávat vlastně postupnou redukci tuku v těchto ošetřovaných oblastech s viditelným efektem do 2 měsíců. Pro koho je ošetření samotné vhodné, můžeme trošičku specifikovat? Takže ošetření je vhodné pro všechny,
kteří se chtějí trvalé a bez rizika zbavit tukových depozit v oblasti břicha, vnějších či vnitřních stehen a boků. A je ten efekt skutečně trvalý? Při zachování zdravého životního stylu a tělesné hmotnosti je efekt trvalý podobně jako po klasické liposukci. Pro koho kryolipolýza jako taková vůbec určená není, kdo ji nemůže absolvovat? Při vstupní konzultaci dáváme klientovi podepsat souhlas s ošetřením kryolipolýzou, kde teda jsou všechny kontraindikace vyjmenovány konkrétně. Vypíchla bych zejména těhotenství, kardiostimulátor a samozřejmě, že je uvedeno mnoho dalších kontraindikací, kdy individuálně probíráme s klientem. Samozřejmě moje poslední otázka musí patřit. Je tato metoda určená jenom ženám, anebo ji mohou absolvovat i muži? Samozřejmě nepreferujeme jen ženy, mezi klienty máme i mnoho mužů a myslím si, že když dorazí, tak budou spokojeny jak ženy, tak muži. Možnosti jsou neomezené a záleží jenom na nás, kde si necháme pomoci, abychom vypadali lépe. Naše poslední reportáž se bude týkat stravy. Jsme na začátku roku a spousta z nás si dala předsevzetí, že zhubne. Proto jsme navštívili výživovou poradkyni paní Janičku. Janičko, dobrý den. Dobrý den. Můžete nám osvětlit, co to vůbec výživové poradenství znamená? Výživové poradenství znamená vlastně odborné poradenství přes redukci, úprava stravy i co se týče třeba cholesterolu, vysokého krevního tlaku a podobně. Můžou mě navštívit lidi, kteří mají problémy s nadváhou, jsou po několika dietách a neví si rady, takže vlastně já jim odborně poradím, jak nastavit pohyb, stravu. Společně vlastně vyřešíme i co se týče chutí, že tam zařadíme věci, které mají rádi a ty věci, které nahradit nejdou, tak vyřadíme, dáme podobný. To znamená, že já tedy přijdu za vámi na první návštěvu a společně asi strávíme nějaký čas nad tím, co si vůbec představuji, jestli jsem třeba někdy hubnula, držela nějakou dietu a pak bude následovat co? Takže vlastně, když klient poprvé přijde na konzultaci, která trvá hodinu, tak si sebou přinese už předem sepsaný jídelníček, to znamená, jak je zvyklý se stravovat a můžeme tam udělat i záznam pohybové aktivity. Z toho potom vlastně já vyhodnotím jeho energetický příjem, zohledním jeho pohybovou aktivitu a do 7 až 10 dnů mu vytvořím vlastně redukční návrh, podle kterého potom budeme redukovat. A každá ta další konzultace vlastně bude kontrolní, kde se změříme, zjistíme procento tuku, svalové hmoty, vody a týká se to potom ty konzultace další, že vlastně získají veškerou teorii na změnu životního stylu, ne na dietu. Konkrétně, jak se vůbec měří tuk a svaly, jakým způsobem? Takže máme tady vlastně k dispozici profesionální diagnostický stroj, který vlastně proměří během pár minut toho klienta a vyhodnotí nám vlastně procento tuku, procento svalové hmoty, kolik máme vody, stanoví nám vlastně viscerální tuk, jestli ho nemáme kolem orgánů, nebo jestli to je jenom podkožní tuk, jestli se tam nenachází někdy nějaký edem a podobně. Samozřejmě to záleží na tom, co ten klient bude chtít. V tom základním výtisku, vlastně v té analýze, tam je obsaženo procento tuku, kolik máme kilogramů tuku, kolik máme vody, a vždycky nám to ukáže, jestli jsme v normě nebo někde přesahujeme. Takže nám to doporučí, jestli máme přibrat svalovou hmotu, jestli máme ubrat tuk. Základní energetickou potřebu pro toho klienta nám to ukáže vzhledem ke svalové hmotě a podobně. Až absolvuji toto vyšetření, tak potom po těch 7 až 10 dnech obdržím jídelníček, který začnu dodržovat. Jak je to potom dál? Jak probíhají kontroly? Jestli vše dodržuji a dělám správně? Samozřejmě vždycky, když klient přijde, dělám si první dvě konzultace kontrolu přes vlastně jídelníčku a vyhodnotíme ho tady na místě, protože pokud dojde k ubývání svalové hmoty, tak poznám, že klient, i když nechtěně, něco dělá špatně. Je to vlastně o postupné změně, takže ten klient se nemusí bát, pokud udělá nějakou chybu, že se něco stalo špatného, to ne. Tam jde o to, aby to vlastně bylo psychicky všechno jako v pohodě, aby to bylo bez stresu, aby to bylo bez hladu. Konkrétně tady u toho, s jakými nejčastějšími chybami se setkáváte u lidí, kteří se vlastně do toho zapojí? No, setkávám se s tím, že mají tendenci ubírat si ještě energetický příjem, který já jim nastavím. Jo, takže mají vlastně pocit, že když ještě uberou z toho, co já jsem jim tam vlastně dala, takže budou redukovat lépe a potom ten výsledek je, že ubývá svalová hmota, neubývá tolik jako ten tuk. Uvedu příklad. Stanovím si, že chci zhubnout cíl 8 kilo, vy s tím souhlasíte a dostávám se pomaličku do fáze, kdy jsem toho výsledku dosáhla. Jak je to potom dál, když už vyloženě nechci hubnout, jak hubnutí zastavím, aby se vám
váha vlastně třeba jen udržovala. Takže potom, když se vlastně blíží konec té redukce, samozřejmě já vždycky klienta tady mám, dokud tu redukci jakoby si žádá to těličko, že máme víc procent toho tuku, tak potom už sama vlastně vyhodnotím, že během 2-3 schůzek budu toho klienta směrovat k tomu, jak pokračovat vlastně po té redukci. Tam se potom ten energetický příjem musí navýšit, takže je škoda, když ten klient uteče, když to také řeknu dřív, než vlastně já mu řeknu, jak má pokračovat dál. Vždycky je vlastně konečná konzultace, kde já jim poradím, jak kde vlastně přidat na tom energetickém příjmu. V okamžiku, kdy dosáhnu požadované hmotnosti i tukové a svalové, jak je potom nutné se hlídat, abych se vyvarovala například jojo efektu a podobně? Ten jojo efekt by neměl být. Tam je podstatný, aby ten klient pochopil vlastně změnu v tom jídelníčku. On když to pochopí a zjistí vlastně, že se cítí dobře, tak já mu vždycky se snažím vysvětlit, že není dobrý vracet se k tomu původnímu, protože ty tukové buňky, oni se nám jenom zmenší, oni se nám nevytratí úplně a těší se na to, až dostanou zase vlastně ten vyšší energetický příjem bez pohybu. Takže ono se to udržet krásně dá. Oni potom klienti ještě ke mně chodí třeba jednou za 3 měsíce jenom na přeměření. To vůbec nemusí se objednávat na konzultaci, jenom se přeměří, dostanou výsledky. Pokud zase chtějí poradit, tak můžeme se zapsat zase na tu hodinovou konzultaci. Tam 3/4 roku je dobrý malinko se hlídat, jo? Mít zvýšený tu pohybovou aktivitu, tu pravidelnost v jídle určitě doporučím, aby nedocházelo třeba k nějakým výkyvům hladu a podobně. Konkrétně se zeptám, samozřejmě v jídelníčku se může objevit něco, co mi nebude vyloženě chutnat. Najdeme spolu vždy nějakou plnohodnotnou náhradu? Já si myslím, že určitě vždycky se snažíme s klientama snad jsme vždycky našli jako tu náhradu, jo, nebo potom vlastně ono během 14 dnů dochází vlastně k výměně chuťových buněk, jo, to znamená, že oni už nepotřebujou to, co měli předtím v tom jídelníčku, než přišli na tu redukci. Takže je to i o tom, že vlastně člověk si to musí srovnat v té hlavičce, co chce pro to svoje zdraví a co ne. Samozřejmě není to vlastně ta změna životního stylu o tom, že už pak nikdy si nedá nic dobrýho. Jo? I něco jiného je fáze redukce a něco jiného je potom udržení. Tam si nějaké ty odměny a nějaké ty dobrutky určitě můžeme zařadit, když bude pohybová aktivita. Teď je plesová sezóna. Jak potom vlastně zařadit jeden den, kdy vím, že vše poruším? Dá se to také nějak udělat, aby to nemělo vliv na to redukování té váhy? Dá se to určitě, protože jsou klienti, kteří redukují i rok, takže my nesmíme mít žádný zákazy, příkazy, aby to vlastně netrpěla psychika, když to také povím. A tam vždycky konzultujeme s klientama dopředu, oni mě upozorní, že mají nějakou oslavu, svatbu nebo nějaký ples a tam já jim poradím, co a jak. Jestli tam bude jeden den, kdy vlastně já si zvýším ten energetický příjem nebo si dám ten alkohol, tak potom ty další dny se to trošičku srovná spíše pohybovou aktivitou. Výživové poradenství je nějak omezeno věkem, například od kolika let je možné? Dá se třeba praktikovat už na dětech a do kolika let nebo je vůbec určená hranice, kdy člověk se může pro to redukování rozhodnout? Redukovat vlastně může člověk v každém věku, jo? Pokud má vlastně, pokud je mu zjištěn vlastně vyšší procento toho tuku, že obezita nebo nadváha se nehodnotí podle váhy, ale hodnotí se to podle procenta vlastně podkožního tuku, protože ten tuk je právě ten zlobivej, když to také řeknu. Jak jsme slyšeli, zdravá strava a zdravý pohyb se opravdu podílejí na našem zdraví. Já se s vámi pro tento měsíc loučím a v měsíci březnu se určitě podíváme na další zajímavá témata. Na viděnou. Nejste v tom sami. Pořádek dělá přátelé. Marius Pedersen, sponzor pořadu.